Zdravím všechny šotouše, šotokindry a fanoušky železnice a motosportu. Já jsem Vakmeister a tohle bude můj YouTube kanál od začátku roku 2024. Zde najdete hodně věcí, jako let's playe, zkoušky o rychlé kolo nebo závody v Assetto Corsa, streamy, parodie, Čas práci soudruhu. Dneska si dáš 1v1 se Snoop Doggem. a spoustu dalších kategorií contentu. Mám i svůj železniční seriál Poznáváme vláčky, který se zatýká vyučování začátečnických šotoušů. Pivky ČKD. Vyráběla jej v letech 1964 až 1971. Doufám, že se vám bude kanál líbit a že si užijete moje videa od začátku nového roku. Já se s vámi prozatím loučím. Čau čau. To vezmu znovu a... Kam se nečíš do prd... Ježiš, padá do kameramane.